Ej, alzák je zhulenej. Je to kokot. Srajda pika kunda. Kde je ten balík? Když objednáte micku, doveze vám lednicku. Kokot Alzar mý vyzval na rap battle. Tak si strcíme ciga do huby a jedeme lumplové. Alzar je kokot debil, loser. Dela to s pokladníma na ledničce. Uchyl kokot loser. Je jenom pro 18, ne pro decka, jo pikus je to. Je to debil, nemá kundu sirokou, ani dlouhou. Je to prostě debil, já jsem rap king yo. Jeho fotr je cigoš, zpívá vigl, jo stejně má mezi nohama jen dvě vigl, je to penis malej. Je kokot debil, loser. Dela to s pokladníma na ledničce. Asi nic, jo, bav, čau, dej mi follow na Instagram @ampi.official nebo si v Alzak crew. Cool.